Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable Online a dnes tady máme velmi zajímavé aktualizace. Takže do hry byl oficiálně přidán fotomod. To znamená, že ve hře už můžeme oficiálně fotit a nemusíme to print screenem fotit nebo nějakýma jinýma programama. A vlastně jsou tady dvě možnosti, jak tuto funkci teda otevřít nebo ji aktivovat. Toto je tím, jeden způsob je tím, že vlastně vidíte tady na obrazovce takový foťáček a ten stačí zmáčknout, a nebo na klávesnici zmáčkneme tlačítko O. Takže my zkoušíme obě možnosti, kdyby náhodou jste nevěděli nebo jste byli zmatení jako já, ale já už jsem se tady s tím trošičku hrála, takže fotomód je fakt úžasná věc, protože kdysi ještě třeba dneska, včera ráno, člověk musel fotit tím, že buď běžel a chytnul nějaký hezký moment, ale teď už nemusí, protože stačí zmačku teda očko, džung, a vlastně se nám zastaví úplně všechno, ale náš obraz se může teda dál hýbat, takže tady je to úplně super, můžu si teda rotovat vlastně, to dělám teď, s tou kamerou a vlastně zoomovat tady kolečkem myši. Tady to máte hezky popsaný, takže pokud chcete jít dál nebo blíž, to je zrovna hezký toho. Oh, ale ta tráva mě tady trošku štve, ale nevadí. Můžeme to nějak využít. Takže můžeme zkusit dělat nějaký ty efekty. Takže tady rovnou už si vlastně můžeme tu fotku efektovat. Můžeme tady dát nějaký ten jas, trošku víc, já to nechám si základní. Kontrast, ten můžeme dát trošičku třeba světlejší, protože vypadá to pak hned líp. A pak tady máme nějaký ty živější barvy a buď můžeme dát černobílý nebo extra barevné, ale to dáme to asi trošičku normálně, ty tu vypadá jak vybledlé. Pak tady máme vlastně efekt, já tomu říkám vždycky oko nebo takový zatmění, to necháme taky normálně a potom tady máme, můžeme si to vlastně tady rovnou dát trošičku mimo, tohle vypadá jako pohled nějakého zvířete. Vypadá to, že má tak dlouhou nožičku, ale dobrý, to si necháme. A vlastně můžeme tady dát rovnou nějaký, logo, nechceme logo, takže ho dáme pryč, jestli to půjde, ano. A tady máme taky filtry, takže to jsou takový ty základní, jako je ve foťáku, v mobilu a všechno takový, takže já dám, že nechci teda žádný, ale co je tady takovou novinku, tady to všechno ví, ale co je pěkný je to, že si tady můžeme nastavovat vlastně, jestli chceme den nebo noc, takže vidíme to sluníčko, jak nám tady běhá, tady si trošičku s časem hrajeme a můžeme si tady krásně nastavit všechno, co potřebujeme. A ta noc je fakt úžasná potom. A hlavně pro lidi, kteří dělají fakt hezký miniaturky nebo fotí, a nebo klidně se to bude hodit i na natáčení, takový zamrznutí v čase, to by se hodilo. Udělat nějaký klidně příběh, možná o tom trošku popřemýšlím. Takže my dáme hezký den, takový OK. A vlastně fotky se ukládají v počítači, nevím přesně, kde jsi se to ukládá na ploše, to bych musela zjistit. A vlastně, pokud už jste spokojený a říkáte si, už tam nic nebudu přidávat, stačí prý zmáčknout tu tlačítko, pum, a máme to vyfocený. A to je všechno. A pokud teda chcete ukončit ten fotomod, tak stačí buď křížek, anebo na klávesnici zmáčknout escape. Takže, koukneme se, ano, tady rovnou teda se mi objevila složka. Já ji mám na druhém monitoru, takže, můžu to scrollnout, dáme to tady. A máme tady fotečku, takže pěkné. Já bych řekla, že tohle se nám bude velmi hodit. Takže můžeme to využít i tak, že si můžu udělat nějaký další pohyb. Můžeme si tady trošičku s tím pohrát, můžeme klidně couvat, můžeme se spínat. Tak a máme tady hezkou zase momentku, můžeme si toho koníka hlavně pořádně prohlédnout. Teď můžeme vyzkoušet udělat i to, že si uděláme divokého koně, nebo třeba jenom bez toho jezdce. A stačí, nevím, jaký pohyb můžeme. Můžeme třeba klidně skočit, ale tady to asi nebude dobré. OK, dobrý. Hop. No a máme, wow. Máme to. Je to pěkný. Takže můžeme to zastavovat, kdy chceme.
Takže tady můžeme vidět veškeré detaily, jak vypadá potom z kukutaříva. Ok, já jsem za to ráda, takže tohle je jedna z novinek. Další z novinek je to, že si vlastně v Moorlandu, můžete si vlastně změnit základního koně vašeho startera, takže oficiálně, pokud se vám váš starter nelíbí, anebo chcete vlastně úplně jinýho, tak vlastně stačí jít, můžu vám to rovnou taky ukázat, aby to bylo k věci, protože někdy je to zmatené. Takže počkáme hezky na port a vlastně stačí dojít do domovské stáje a dojít k malé střední tabulce a vlastně tady budu mít tu možnost, a tady mám bordel, protože vždycky sednu na koně a pak ho tam nechám. Tady máme změnu našeho základního koně, takže ta cena je prý 299 starcointů, takže bych řekla, že to není úplně jakoby hodně, že je to docela OK, přijatelná cena. A vlastně, nevím, jestli to víte, ale můžeme si vlastně změnit i tu postavu. A vlastně ta cena teď byla snížena, nevím, kolik přesně to předtím stálo. A teď si nepamatuju teda tu cenu, ale vím, že je to prý nižší. Takže pokud chcete změnit něco na vaší postavě, líbí se vám třeba obličej nebo ta barva, tak tady máte taky tu možnost. No. A teda tohle by bylo asi všechno. Blbost, nebylo by to všechno. Zapomněla jsem na další věc. A to je, že v Moorlandu vlastně v speciálním tom obchodě každý člověk, kdo je teda Star Raider nebo Lifetamer, si může vlastně dokoupit speciální oblečení. Můžeme se rovnou na to asi taky podívat, takže se rovnou portneme. Portneme teda. Dopravíme se tam. A podívám. A já si budu muset asi zobrazit pak toho člověka. Nebo mou postavu, abych viděla nějaký věc. Já nevím, co tam bude za věci, takže já se nechám překvapit. Protože tam bude něco na koníčka a něco určitě i na naši postavu. Tak, že speciální obchůdek je vždycky tady. Pokud by někdo nevěděl, už tady někdo i je. Tak, šup. Máme tady pěkný mašličky. No počkej, tak to ne, to musíme udělat tak, že si, ano. Ukážeme naši postavu, ta mašlička je na ocásek a vlastně je zadarmo. Takže tady všechno můžeme nakoupit. Tady máme, no jasný, pro koníka a nové bodky do robotky. Teda nepřidává to jako nic, ale jenom tak na ty věci je to dobrý, takže já to nějak jako extra neberu, ale když už jsem tady, tak jo, tak nějaký věci vemem, bílé bodky, tady takhle. A tohle necháme, tohle jako nějak extra nepotřebuju a to je zatím teda všechno. Takže, můžeme Star Stable poslat teda naše nové fotečky, které jsou teda foceny fotomodem, takže myslím, že tohle je parádní. Mně se to líbí a vlastně se to bude hodně hodit na moje miniaturky, protože někdy to nejde, když běhám a pak neví člověk. A vlastně tady můžeme udělat schválně. Bude to takhle s nějakým NPCčkem nebo i s jiným člověkem? Ano, jde to. To je dobrý. Takže tady to fakt může člověk využít a může udělat fotku. Pokud máte hodně kamarádů, můžete udělat nějakou společnou fotku, kde je třeba divoké stádo a potom se s ním krásně vyhrá. Takže fakt, tady bude tak hodně možností. Člověk nebude vědět, co dělat první. Takže dámy a pánové, tohle je všechno. Potom jsou tady trhy, nebo vlastně budou další trhy další týden. Oni se vlastně přesunuli. No. A tohle bylo takový informační a vlastně i takový ukázkový, takže já bych řekla za mě jako palec nahoru, líbí se mi to, takže my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!